Zdravím přátelé, tady je Honza a dnešní téma je tak trošku napsání, protože spousta z vás mi do komentářů a taky jinde píše, že by rádi věděli více nebo viděli nějaké video o pokojových bonsajích, takže tady to je. A než začnu, tak mám jenom dvě takové informace pro vás. Za prvé ve středu předevčírem byl první živý přenos, první stream, který jsem zkoušel. Bylo to Technicky dost nevychytaný, ale jsem se toho hodně naučil a příště to bude lepší. A jenom taková informace pro vás: chtěl bych to dělat pravidelněji. Určitě najdu nějaký vhodný termín, který by mohl být každý týden, tak abyste si na to mohli zvyknout a případně na to být připraveni. To je jedna věc. A druhá věc je, že jsem spustil členství na YouTube kanále, takže kdo z vás by chtěl být členem a víc mě podporovat, tak může, je to za asi 49 korun 90 halířů. Nebude to mít vůbec žádné výhody oproti ostatním, možná do budoucna nikdy ano, ale je to možná nějaká forma, kterou byste mě mohli podpořit, takže jestli chcete, tak neváhejte, abyste do toho. Takže pokojová nebo vnitřní bonsai, co to vlastně je, jak bychom si to mohli definovat? Vnitřní bonsai, pokojovka, je v podstatě strom, který je navyklý na to, ne být vevnitř, ale mít nějakou stálou teplotu. Jedná se totiž o druhy a jejich opravdu nepřeberné množství, takže tady si je nemůžeme všechny vyjmenovat. Jenom pro ukázku tady je můj fikus, což je moje jediná vnitřní bonsai, protože já na to nemám ideální podmínky. Ale jsou to stromy, které pochází ze subtropů nebo tropů, to znamená, oni jsou zvyklé na nějakou celoroční teplotu, která neklesá pod určitou hranici, což samozřejmě zase u každého druhu bývá trošku jinak. Ale ta teplota je nejdůležitější v podstatě definiční faktor, který určuje pokojovou bonsai. Ale teďka pozor, tohle je hrozně důležitý. Ta teplota, buď to ty stromky potřebují stálou teplotu, ale hlavně ta teplota nesmí klesnout pod nějakou úroveň. To znamená, my mluvíme o vnitřních pokojových bonsajích v podstatě pouze pro pozdní podzimní měsíce, zimní měsíce a brzké jarní měsíce úplně polopaticky my totiž potřebujeme, aby ten stromek prostě nám nezmrznul. Ale ne nezmrznul mrazem, ale aby se prostě nenachladil, aby ta teplota nebyla příliš nízká, aby to nebyla taková teplota, ve které ten strom už prostě nemůže fungovat, protože je zvyklý na nějaké tropy nebo subtropy. A v tomhle je pro vás ode mě asi první a vůbec nejdůležitější rada ze všech. Pokud pěstujete pokojovky a máte aspoň trošku tu možnost, tak prosím, přes letní měsíce mějte je venku. Uh, prostě letnění, říká se tomu, letnění letnění, bonsají, uh, jim můžete dát v podstatě to nejdůležitější, co, co lze. A to z jednoho prostého důvodu. Já o tom budu dělat samostatné video, ale tady neustále hovořím nebo často hovořím o nějaké křivce, nějakém grafu energie, kterou ten strom vydává a naopak přijímá. A ty pokojové bonsaje přes zimu u nás mají prostě hrozně málo světla a ti dáte kamkoliv, tak prostě mají málo světla protože jsou krátké dny a toho světla prostě není dost. Ale pokud vy ty pokojovky v létě dáte ven, jako třeba já jsem dal tento fikus, kterému, jestli vy jste ho někdo viděli, v některém z předešlých videí, tak se mu moc nedařilo. Měl pár lístečků, byl takový, kde nic tu nic. Tak já, když jsem ho na jaře dal pěkně ven, jak už bylo dostatečně teplo na něj, tak můžete, se vidět, můžete vidět, jak on nádherně prostě obrostl. Tohle jsou řízky, které jsem z něho v zimě bral. Všechny jsou zakořeněné, nádherně zakořeněné. A hlavně byly to, můžete se podívat, jo? je to plný krásných kořenů. Jich tam pět, všechny přežili, krásně přežili. A můžete vidět, jak nádherně uh, vyrazili. Máme taky venku, daří se jim fakt perfektně a krásně rostou. Jednou z toho třeba budou taky bonce, to nevím ještě. Ale tohle je opravdu to nejdůležitější, protože díky tomu množství světla je ten strom schopen fotosyntézou vyrobit opravdu velké množství energie, které si, který si, kterou za prvé použije na růst, ale na stranu druhou ho použije na to, aby se uskladnila a aby on dobře přečkal zimu. To znamená, pokud nebudete letnit a budete mít ten stromek neustále někde v domě, kde nebude až tak moc světla, tak on bude růst, bude žít ale nebude se mu úplně dařit a je možný, že někdy v zimě prostě mu dojde šťáva, dojde mu energie a on to prostě nezvládne. To znamená, pokud chcete mít ty stromy opravdu krásné a zdravé a pokud máte teda tu možnost, tak přes léto je opravdu mějte venku, ať na ně jde pěkně sluníčko a můžou nabě, nabrat obrovské množství energie. Samozřejmě, pokud pěstujete ty stromy, ať už v zimě nebo celoročně jenom vevnitř, je opravdu dobré jim najít pěkné sluné stanoviště, protože prostě ty stromy potřebují, potřebují světlo. Všechny rostliny potřebují světlo. Pokud to budete mít někde pod schodištěm, na okrasu, pod schodištěm někde ve stínu, tak prostě rozhodně tomu stromu neuděláte dobře. Já neříkám, že ten strom hnedka odejde, ale on prostě postupně bude, jelikož nebude schopen získávat pořádně novou energii, tak tu energii bude vydávat ze sebe, ze svých zásob a nebude moc růst, možná vůbec, a prostě bude s tím bojovat tak dlouho, jak zvládne. A pokud si pořídíte velký, zdravý, krásný strom, který má spoustu naspořené energie, tak je možný, že on vám tam vydrží dlouho, ale prostě dřív nebo později odejde. To znamená, světlo je jedna z nejdůležitějších věcí. Druhá věc je, stromy ze subtropů a tropů často bývají velice náchylné na nízkou Vzdušnou vlhkost. To znamená, oni potřebují vlhko. Můžete to vyřešit několika způsoby. Samozřejmě, kvalitně zalívat, to je jasný, ale můžete ty stromky rosit, třeba ráno večer je prostě trošku rosit, aby si drželi tu vlhkost. Pokud máte v domě nějakou místnost, kde třeba máte v hromadu světla, a zároveň vysokou vlhkost, jako třeba koupelná nebo něco takového, tak klidně ty stromy můžete mít tam. Ideální za mě je asi zimní zahrada, kde ty podmínky můžou být přes zimu úplně perfektní a teoreticky tam ty stromy můžete mít i celoročně, pokud vám tam prochází dost světla. Další takový trik, jak udržovat aspoň trošku vlhkosti po u toho stromku, je dát pod něj. Samozřejmě asi pokud to máte doma, tak tam máte podmisku. Ale můžete tam dát i větší, trošku větší tácek, který vyplníte nějakými kamínky, kamenivem, jakýmkoliv, zalijete to do vrchovata vody a ta voda se postupně odpařuje k tomu stromu. Tady akorát pozor, aby ta miska, aby kořeny se nedotýkaly té vodní hladiny, protože potom byste ten stromek mohli utopit, mohla by tam se rozjet nějaká hniloba na těch kořenech a ten stromek by mohl odejít. Takže na to pozor. Stejně tak, pokud máte stromek pouze v podmysce a zalíváte, tak kontrolujte pravidelně vodu v té podmisce a případně ji vylívejte, aby se nedostala až k těm kořenům a ty kořeny nebyly neustále ve vodě. Samozřejmě pozor, některé druhy to třeba mají rády, některé druhy, které pochází někde z baží a tady z, z, takových, uh, z takových míst, tak to třeba mají rády, tady tohle zamokření, ale většina stromů vám za to nepoděkuje. A pokud máme vyřešené stanoviště a máme vyřešenou vodu, uh, které ty stromy možná potřebují trošku víc, pokud jsou venku, tak je samozřejmě normálně zalíváme, ale pokud je máme doma třeba přes zimu, může být to prostředí trošku suší kvůli tomu, jak topíme. Možná je potřeba víc zalívat. Pozor, samozřejmě vnitřní bonsaje oproti venkovním potřebují v zimě mnohem víc vody. Tady jenom odbočím, prosím, pokud máte venkovní bonsaje, jste začátečníci, nepočítáte s tím, venkovní bonsaje potřebují zalívat i v zimě, pokud je sucho, jo? I když opadá listí, ten strom potřebuje nějakou vodu, kořeny mají rády izolaci, když ta voda zmrzne. Nesmíte nechat prostě ten strom suchý celou zimu, pokud třeba neprší nebo nejsou srážky. On vám totiž potom nezmrzne, on vám uschne. Ale ty vnitřní stromy, Jelikož nemají až tak velký zimní odpočinek, oni samozřejmě budou v zimě odpočívat, protože se přizpůsobí těm krátkým dnům a nebudou tolik růst jako v létě, samozřejmě, protože nemají takový příjem energie skrz fotosyntézu. To je jasné. Ale stejně budou růst pomaleji, ale budou růst, takže možná té vody potřebují trošku více. Pozor, samozřejmě, zase abyste nepřelili, ale to si v každé sám. A jelikož ten strom roste i v zimě, tak my můžeme v zimě vnitřní bonce i hnojit. Ale rozhodně ne tolik. Hnojil bych tak zhruba poloviční dávkou oproti běžné dávce, kterou dáváte přes jarní, letní a případně podzimní měsíce. Takže, jak jsem říkal, opravdová pokojová bonca je strom, který může být celoročně ve ale v létě mu určitě uděláte líp, když ho dáte ven. Ale pak jsou tady stromky, které máme třeba opravdu vevnitř jenom přes zimu a to jenom proto, aby neuschly. Třeba tady mám olivovník. Olivovník bych rozhodně nepovažoval, nepovažoval bych ho za pokojovou bonsai, protože olivovník v létě prostě potřebuje jít ven, aby načerpal dost energie. A s tím, krásná kubelka, s tím počítejte a opravdu venku, opravdu mějte ho přes léto venku. Na stranu druhou olivovník by neměl zažívat mrazivé teploty, respektive staré, velké stromy pár stupňů mraz zvládnou, ale bonsai, které jsou v takovéhle misce, si myslím, že by mohli velice rychle odejít, takže já třeba olivovník mám přes zimu v zimní zahradě a tam se mu daří perfektně. Ovšem ven ho můžu dát už poměrně časně z jara, když vím, že noční teploty třeba Přesahují aspoň těch 7-8 stupňů a, a níž už to nejde, a naopak denní teploty už se krásně šplhají. Tak ten olivovník já osobně klidně dávám ven a daří se mu pěkně. Kromě fíkusu a olivovníku, já mám ještě tuhle durantu je to Duranta Erecta, která je docela náchylná na uh, nízké teploty, to znamená tuhle letním až v podstatě s těmi fikusy, nedávám ji ven tak brzo jako olivovník a zase přes zimu to mám v zimní zahradě, kde je tomu opravdu dobře, kde je dost světla a je tam teplíčko a je tam docela dobrá vzdušná vlhkost. Je to opravdu krásný strom, který ovšem aktuálně vyžaduje docela údržbu protože zaprvé byla napadena takovými bílými motýlky, kterých je hodně těžké se zbavit. Člověk to musíš šplíchat opravdu snad každé dva týdny, ale máte nějaké suché větvičky, které je dobré odstranit. Ale kromě toho, ona můžete se podívat tady na ty obrovské, dlouhé obrosty, které vyrůstají na té durantě. A musím říct, že tady tyhle šlahouny mají dobrého půl metru. Některé z nich, tento určitě, tohle možná třeba 30 cm a jich tady po více je tady jeden, dva, tři, čtyři, pět, možná šest takovýchhle šlahonů dlouhých. Tohle všechno je určitě dobré zakrátit, možná až jako vycvaknout, ale kdy? Rozměné teď, protože ta Duranta bude teďka získávat ještě poměrně zajímavé množství energie až do podzimu, respektive i přes zimu. A já potom na jaře, jakmile v podstatě skončí zima a začnou se prodlužovat dny, a možná už bude čas i tu Durantu dát ven, tak já můžu všechny tady tyhle dlouhé šlahouny zastřihnout a zase ji vrátit nějaký původní tvar nebo, nebo zamýšlenou, zamýšlený design. Co se týče nějakých termínů, kdy dělat Jednotlivé práce na vnitřních bonsajích, myslím si, že je to dost podobné s těmi venkovními. Nějaké strukturální stříhání, přesazování bych dělal nejlépe prostě na jaře, protože je to nejlepší období. Ale pokud chcete, tak nějaké lehké přesazení můžete vykonat i v létě. Neměl by v tom být nějaký problém, pokud nebudete nějakým opravdu radikálním způsobem zmenšovat kořenový bal. Stříhat můžete v podstatě průběžně. Já třeba u této duranty teďka chci, aby nabrala dost energie, protože je to takový zachráněnec, který ještě k tomu byl napadený broučky. Tak já teďka chci, aby hodně zesílila. Takže ji dobře hnojím, kvalitněji hnojím, nechávám ji růst, aby nabrala energii. A potom až na jaře, předtím než začne znova pořádně obrůstat, taky dám nějaký hezký tvar. Určitě si o tom něco natočíme. Když se bavíme o těch pokojovkách, tak je tu ještě jedna taková věc, která napadá spoustu, spoustu lidí, kteří jsou třeba v bytech a netouží zrovna po nějakém subtropickém nebo tropickém stromku, ale chtěli by něco víc našeho, třeba plácnu důb nebo třeba japonský avor, něco takového a řeknou si, že vlastně ty podmínky v bytě mají stejné jako jsou venku a vlastně, že tomu stromku dopřávají, že ten stromek ani nemusí zažít tu zimu, takže uh, může být v klidu, nemá z toho stres. Uh, pozor, tohle určitě není dobrá cesta a to z několika důvodů. Za prvé, ty stromy jsou prostě zvyklé na to, že se jim mění podmínky celoročně. Oni prostě potřebují zažít zimu, potřebují zažít ten zimní odpočinek, kdy prostě zhodí to listí, na pár měsíců vypnou a pak se zase probudí a jedou. To je jedna věc. Vy byste v podstatě tu zimu jim mohli zamezit. Možná by vám ten stromek v domě opadal, možná ne, záleží na počasí, ale asi by spíš opadal, ale ten strom prostě ty změny teplot potřebuje, a nejenom celoroční, ale i ty denní. Ty stromy jsou zvyklé i na to, že prostě přes den mají klidně 30 stupňů a v noci třeba jenom 15 jo? Na ty změny teplot i přes den jsou na to zvyklé, je jim to prostě vlastní a v tom případě není dobré jim tady tohle odepírat. Třetí věc, samozřejmě, když jsme se bavili o sluníčku, tak tyhle stromy jsou zvyklé být, dobře, některé třeba ve stínu, ale jsou zvyklé být venku opravdu v těch sluných podmínkách celoživotně, to je jedna věc. Druhá věc, mají rádi ten průván, mají rádi vzduch. I ten vzduch je někdy potřeba, aby pěkně větral kolem těch stromů, aby tam nevznikaly žádné plísně, žádné houbové choroby, které potom v podstatě vydáte ideální, ideální nebo myslíte si, že jim dáte ideální podmínky těm stromům vevnitř, ale vy spíš dáte ideální podmínky škůdcům, kteří se potom do toho stromku můžou pustit a není to určitě dobře. Krátkodobě to samozřejmě jde, třeba na pár dní, když si přivezete strom, než ho dáte ven někam na zahradu, nebo třeba samozřejmě můžete vidět takhle stromy na výstavách, které jsou ve vevnitř, to je jasný. Takže na pár dní, třeba týden, možná až dva, je to v pořádku. Ale dlouhodobě bych tady tohle určitě nedělal. Minimálně bych to řešil, pokud máte balkon, tak prostě mít ty venkovní stromky na balkon. Tam zase samozřejmě pozor, v létě tam může být vedro, opravdu veliké vedro na některé stromy, může tam být příliš slunka na některé stromky, které jsou náchylnější na to, strom, na to slunko, jako jsme se bavili třeba o japonských javorech. A v zimě tam může být paradoxně taky moc teplo. Stromky opadají, jdou odpočívat, máte je na balkoně, prostě bude pár teplých dní, bude vám tam pražit přes nějaké plexisklo třeba, stoupne tam opravdu teplota o mnoho, mnohem víc stupňů než venku, mimo ten balkón a ten stromek může pojmout podezření, že už je jaro, probudí se, začne pučet, pak zmrzne a je po něm. Jo? Není to úplně dobrý. Takže já si myslím, že to by mohlo být všechno takhle, jako ze základních věcí, jak úspěšně pěstovat pokové bonsaje. Je to v podstatě velice jednoduché, akorát je potřeba trpělivě sledovat ten strom a dávat mu to, co potřebuje a myslet prostě na tři věci. Sluníčko, zálivka, hnojení. To jsou tři základní věci, které které ten stromek musí mít, aby dobře prosperoval a na které musíte myslet. Samozřejmě specifika různých stromů můžou být různá. Vždycky si zjistěte, co máte za ten druh. Vygooglite si, prostě, jaké podmínky ten strom má nejradši. Je to velice jednoduché. V dnešní době na internetu získáte všechny možné informace, které potřebujete. A kdybyste přece jenom o tom stromku v podstatě nevěděli ty informace a nějakým, nějakým způsobem prostě nevěděli, jak je zehnat, tak mě klidně napište, dejte mě vědět a spolu se o tom můžeme poradit. A Aby tohle video přece nebylo úplně zběžné a totálně krátké, tak vám ukážu ještě jednu pěknou věc. Tady mám krásný japonský javor, na kterém jsem dělal vzdušné řízení. Uh, tuším, že jsme si to spolu, že jsem o tom natáčel video, uh, jsem o tom pevně přesvědčen, Doufám, že to tak je, ale každopádně pro ty z vás třeba, kteří to neviděli, nebo pokud se mýlím, tak já jsem zkoušel jednu techniku. Ptal se mě jeden fanoušek, zda je možné udělat víc reléringů na jedné větvi v podstatě během jednoho vegetačního cyklu. A já jsem to zkusil a můžu vám říct, že tady jsou čtyři, čtyři vzdušná řížení, přičemž, to si potom ukážeme na nějakém videu, až to budu osáňat. ale tohle je úplně plné kořenů, Tohle je taky úplně plné kořenů, možná si jeden rozděláme. Tady tento vrchní r má také spoustu kořenů. A tady tento spodní, když tak cítím, zkouším, zkouším, cítím, tak by tam taky něco mělo být. Takže zkusím to jenom lehce rozdělat, nechci to narušovat, ale přece jsem na to opravdu zvědavej. Takže to zkusím trošku rozdělat a podíváme se na to zblízka, jestli tam něco je. Jak jsem říkal, jak můžete určitě vidět, tak tady krásně prosítá velké množství kořenů. Vám, že to jde vidět. Tady to jde vidět určitě, tady je to úplně nádherný. Tady nahoře taky. A když se podívám tady na tento air layering, tak se můžete tady dole podívat, kolik je tu kořenů. Ano, jsou tam taky. Není jich možná tolik, jak tady nahoře, ale jsou tam. Ale co je důležité, tak lze si všimnout, že tady ten rašeliník je sice vlhký, ale není tak vlhký jako nahoře. To znamená, že ten strom, jak posílá vodu nahoru, tak ji posílá až co nejvíc to jde a tady se jí v podstatě zastaví jenom velice málo a zbytek pokračuje nahoru. Ale musím říct, že i tady z tohoto air layeringu bude pěkný strom, protože se můžete podívat, že tady jsou větvičky, díky kterým to bude žít a v podstatě tady bude nový terminál, nový vrchol. Předtím, než, ten, než to vzdušné řížení zase zabalím, tak jsem ho přece jenom aspoň trošku prolil vodou, Uh, aby se tam ta vlhkost lehce vrátila. A teď to musím zase velice opatrně zabalit. se tady dotýká toho druhého vzdušného řížení. Což mě paradoxně pomáhá, protože když tam takhle natáhnu pěkně ten igelit, tak uh, to aspoň drží okolo sebe. Tak, zamotám drátem nahoře. Dotáhnu to opravdu velice pevně, aby mě tam nezůstala nějaká mezírka nebo škvírka. A to stejné samozřejmě udělám i dole. Můžete se podívat, stejně tak, jak jsme se o tom stromku bavili, tak on byl velice brzo na jaře popálen mrazíkem, což jde vidět třeba tady nahoře, to můžu klidně ustřihnout celou tu větvičku, nemusím s tím mít vůbec starost, protože tam už stejně z toho nic nezíská a myslím si, že v tuhle dobu už neobraší znovu, mohl bych si s tím vyhrát a ostříhat samozřejmě všechny ty suché lístky, ale je to v podstatě jedno. Ale co je tady jedna z důležitých věcí, kterou bych vám chtěl ukázat, je, musím možná trošku natočit. Když se bavíme o japonských javorech, tak se podívejte, kde já jsem předtím ucvakl původní air layering a kam to uschlo, až na další rozvětvení. To je ten důvod, proč vždycky říkám, aby jsme u japonských javorů řezali nebo stříhali vždycky nad rozvětvením, nad těmi pupeny, protože ten stromek rád usychá až na další pupen. A pokud vy to střihnete příliš blízko, třeba až někde tady, tak je možné, že ta větvička uschne až na další pupen. Takže na to pozor. Určitě jsem na to myslel i u těch, u těch vzdušných řížení, abych je následně odstranil dostatečně nad tím rozvojením. Ale co je další taková deviza těch stromků, tak můžete si povšimnout tady těchto dlouhých větví, které jsou v podstatě v místě, kde by je člověk nečekal. A jsou těsně pod tím airlayeringem, pod tím vzdušným řížením. proč tady tyhle dlouhé větvičky, tady tyhle dlouhé šlahouny z toho stromku vyrostly? Jaký k tomu měl, jakou motivaci k tomu ten stromek měl? Ono je to v podstatě velice jednoduché. Pokud my uděláme vzdušné řížení, tak my zajistíme, že voda tím dřevem jde stále nahoru a je schopná vyživovat, vyživovat, tu vrchní část. Nejenom voda, ale i živiny. Ale my zamezíme přítoku energie, cukru a škrobů, dolů až do kořenového systému. To tady v podstatě přerušíme. Takže ta vrchní část na to reaguje tak, že v té ráně nebo v okolí té rány se soustředují ty cukry a škroby, které vytvoří listí fotosyntézou. A následně z těch cukrů a škrobů vlastně se tam odehraje takový malý zázrak, kdy ten strom začne vytvářet nové kořeny. Nebo respektive ta větvička, ne ten strom jako takový. Ale ty živiny, které se vlastně zhlukují tady v tomto místě, už nepokračují dále do toho kořenového systému. Takže ten strom jako takový si najednou řekne, co se to děje. Já mám nahoře posílán vodu. Ale nikdo mě nic neposílá dolů. Jak je tady tohle možný. Asi se tam něco stalo, asi tam bude nějaký problém v těch, těch větřičkách v tom listí. Takže odtama já nedostávám žádnou energii a potřebuju vytvořit novou zásobárnu energie. Voilà, vytvoří se nové větve, které vlastně vypustí, vypustí ten stromek právě v tom místě pod tím erleringem na, na nejvyšším možném místě, kam až dosáhne vlastně tak tam vypustí nové větve, aby dělali fotosyntézou cukry, škroby, energii pro ten strom. A to je mimochodem jeden z velkých důvodů, proč vzdušné řížení doporučuji dělat pouze na stromech, které jsou opravdu zdravé a silné. Protože pokud jsou slabé, tak by se vám mohlo stát, že vy uděláte vzdušné řížení a ten strom bude potřebovat vyhnat prostě nové větvičky, aby rychle nabral nějakou energii na zimu, aby tu zimu dobře zvládl ale on už na to třeba nebude mít energii a tak to nezvládne. Další důležitá věc, pokud děláte vzdušné řížení v tuhle dobu, je lepší tam nechat něco opravdu zeleného. Já tady mám stále tady tento terminální výhon, kde je dostatek listů, dobře, některé jsou spálené, některé nejsou úplně zhledné, ale většina z nich stále fotosyntetizuje poměrně kvalitně. To znamená, on i tak získává energii tady z tohoto, a v podstatě se nemusí už trápit tady s těma bočníma větvičkama. Ale díky tomu, že ten strom je schopen takhle vyhnat uh, nové větvičky, tak uh, pokud budete dělat ve správný čas air tím způsobem, že chcete třeba nové nebary, tak uh, můžete udělat tady tento krok a pokud, je, pokud tam budou nějaké pupeny pod tím na tom kmínku, které by ještě mohly se probudit a vyhnat nové větvičky, tak je docela možné, že se vám podaří vlastně zahřížit ten vrcholek a ten spodek si vyžene někde nové větvičky, budoucí nový terminál a bude dál prosperovat. Takže o tom si určitě natočíme speciální video, protože to, že se mně podařilo víc R-layeringů na jedné větvi, z toho mám opravdu radost, to jsem nečekal. A tímto odpovídám na dotaz, který tady byl znesený před několika měsíci, jestli lze zahřížit více, více layeringů na jedné větvi během jednoho vegetačního období. Ano, jde. Zkusil jsem na to zda, ale samozřejmě všichni víte, že já zkouším různé blbosti. Takže příští rok si vyberu nějaký stromek, který se mi moc nelíbí, který je třeba úplně rovný, strašně dlouhý, rovný. A já místo toho, abych ho seříznul, někde hodně seříznul, abych potom dostal krásné zúžení a krásný tvar v kmínku budoucím, tak tam těch hřížení zkusím, kolik se jich tam vleze, Klidně pět, 6, A uvidíme, jak to dopadne. Takže to je ode mě všechno. Doufám, že se budete těšit na další živý uh, stream který pro vás plánuji. Ještě musím vybrat téma, doufám, že to bude zajímavější a já hlavně doufám, že ty technické problémy, které mě potkali při tom prvním natáčení, tak už nebudou. Tímto se ještě jednou omlouvám všem, kteří to museli strpět, ale prostě já to dělám někdy trošku na punk a o to je to větší zábava pro mě nebo větší adrenalin. Takže se mějte krásně, užijte si nádherný víkend, pozor, zítra má být zase obrovský vedro, tak ať se nespálíte po těch pár chladných dních nebo dnech bude zase vedro, možná zase bouřky, takže na sebe buďte hlavně opatrní, užijte si zbytek léta a mějte se nádherně.